Patřil mezi naše významné spisovatele a jeho vypravěčský talent, který, jak sám rád přiznával, zdědil po předcích, je dobře vidět ve většině jeho děl. Někteří mu ale vytýkají jeho politickou minulost v komunistické straně. Nic ale není jednobarevné a nic se neděje bez příčiny. Pojďme se vydat po stopách jednoho z nejvýznamnějších příbramských rodáků. Vždyť právě rodné město spisovatele Jana Drdu tolik inspirovalo. Z dob jeho dětství toho ve městě zbylo pomálu, ale něco přece jen ano. Třeba jeho rodný domek. Tady na velikonoční neděli 4. dubna 1915 přišel na svět. Budoucí spisovatel prožil nelehké dětství. Když mu v jeho 6 letech zemřela matka, stal se vlastně téměř sirotkem, protože otec rodinu už předtím opustil. Brzy zemřela i babička, která ho vychovávala, a Jan vyrůstal u různých příbuzných a dalších lidí. Chvíli pobýval se svojí sestrou i v příbramském sirotčinci, který tehdy sídlil právě tady. Studoval na příbramském gymnáziu, které tehdy sídlilo v této budově, ale z finančních důvodů musel studium na nějakou dobu přerušit. Jak dokazuje jeho vysvědčení, učení mu snad až na matematiku šlo, a tak po návratu do školy v roce 1934 úspěšně odmaturoval. Ale právě už v době studií na gymnáziu psal svá první díla, třeba divadelní hru pro své spolužáky, a rád si také sám zahrál. Po gymnáziu nastoupil na filozofickou fakultu, ale existenční problémy ho provázely dále, a tak si musel začít vydělávat. Když později nastoupil do ústřední redakce Lidových novin, zastihl tu jako kolegy ještě Karla Čapka a Karla Poláčka a především člověka, který se podílel na startu jeho kariéry, Eduarda Basse. Psal fejetony, úvodníky, sloupky a v roce 1940 už po svatbě právě na radu Eduarda Basse dokončuje a vydává hned svůj nejslavnější román Městečko na dlani. Ruka páň nezapře inspiraci rodnou Příbramí a sám Darda se ke svému rodišti rád hlásí. Když já se tak zamyslím nad svou první knížkou, kterou jsem napsal ještě ne 25letý, nad Městečkem na dlani, tak i když ty příhody nejsou z Příbramě, všecko ostatní tam z Příbramě je. Je tam celý ten hmotný svět, ve kterém já jsem vyrůstal. Ten hmotný svět od toho chlebového kvásku až po ten leštěnec olova, který patříval k mým oblíbeným hračkám, protože děda nosíval ty kousky rudy ze šachty. A vůbec pro příbramské kluky byla ruda a také různé krystaly, křemene a jiné, taková velmi běžná hračka. Rok po válce vydává svoji slavnou sbírku povídek inspirovaných hrdinskými činy obyčejných lidí Němá barikáda. Už v roce 1945 se také stává členem komunistické strany. Jako žurnalista byl vyzván na začátku roku 1946, aby se zúčastnil jako reportér norimberského procesu. Viděl teda jednak ty válečné pohromy, které postihly poražené Německo, ale jednak viděl na svoje vlastní oči z dokumentů, které nebyly obecně známy, nemohly být, tak viděl ty válečné hrůzy, které v těch posledních letech proběhly. A tenkrát zřejmě, domnívám se já, tak si to vysvětluju, mého tátu opustila víra. Myslím si, že tady začala ta tátova cesta za vidinou nějaké socialistické nebo komunistické budoucnosti. On sám netušil, že se těmihle aktivitami sám odrovná jako spisovatel, že se zničí. V témže roce, kdy Darda vstupuje do strany, připadá zámek Dobříš syndikátu českých spisovatelů. Od té doby zde Jan Darda trávil stále více času. Na konci zámeckého křídla měl pronajatý jeden pokoj. Součástí jednoho z prohlídkových okruhů na zámku Dobříš je dodnes pokoj zařízený tak, jako kdyby zde spisovatelé ještě žili. Právě přelom 40. a 50. let zastihuje Drdu především jako člena KSČ a předsedu svazu spisovatelů. V pozdních 50. letech jeho politická sláva bledne a Drda se vrací k tomu, co mu jde nejlépe, ke psaní. Scenáristicky se podílí na slavné filmové pohádce Hrátky s čertem, která vznikla podle jeho dramatické báchorky napsané už za války. Ani hnout, chlape! Sic máš kvůli vjátre! Prach zatrá, tak ono je nás tu víc.
Z Drdova pera pocházejí i další známé pohádky Dalskabáty, Hříšná ves a Nezapomenutý čert nebo Dařbojan a Pandrhola. Také píše scénář k filmu Vyšší princip, který vznikl na motivy stejnojmenné povídky z Němé barikády. I ta se inspiruje příběhem z rodného města. Tragický příběh studenta Antonína Stočese se za Heydrichiády odehrál na příbramském gymnáziu. Drdovi kritici rádi připomínají jeho éru v komunistické straně. Často však zapomínají na to, že okupaci v roce 1968 Drda jednoznačně odsoudil a že následovala krutá odplata režimu. Přišel o práci, byl ze strany vyloučen a ocitl se na okraji společnosti. To vše se podepsalo na jeho zdraví. Právě tady na Dobříši Jan Drda 28. listopadu 1970 umírá za volantem svého auta na selhání srdce. Jeho hrob najdeme na Dobříšském hřbitově. V Příbrami, do které se tak rád vracel, je po něm pojmenována jedna ulice a jeho jméno nese místní knihovna. Pamětní desku v rodném městě nemá. Otec měl veliký smysl pro rodinu. A nás jako děti, zvlášť když už nás bylo víc, tak se nám věnoval ze všech svých sil. Vždycky nás vedl ke vzdělání. To je věc, kterou otci nikdy nezapomenu, protože jemu vděčím za všechno, co jsem v životě mohl, čeho jsem v životě mohl dosáhnout a co jsem mohl dokázat. Neumím si představit v tomto ohledu lepšího rodiče.